tady nahoře. Bude zahalenění. My se nezapřeme. Tak ne. Fakt jsou tak podobný, že mě to bylo okamžitě jasný. Dovolte mi vás přivítat na soutěži Střekovská kamera. Po dlouhých 30 letech se Střekovská kamera vrací na Střekov, sem do činoherního studia. A já vás tady vítám na již 57. ročníku. Dovolte mi tradičně představit naši váženou porotu. Moje je reportérka, scénáristka a dokumentaristka paní Lenka Polátová. Další členkou porady je multimediální novinářka a redaktorka publicistiky v Českém rozhlase paní Tereza Brázdová. Já bych chtěla vás všechny přivítat, přeju vám hezké odpoledne. Chtěla bych i já tady přivítat naší vzácnou návštěvu pana primátora, paní místostarostku Střekova. Jsem radou pro kulturu. Přeju všem, kteří se zúčastnili, to znamená soutěžícím, aby se jejich dílo líbilo, děkujem, aby mělo úspěch a porotě přeju, aby byla přísná, ale naprosto objektivní, protože ten výsledek, který vyberete, tak bude určitě excelentní. A já ze Střekov, já jsem ráda, že Střekovská kamera je zase teda na Střekově, protože se jmenujete po nás, po našem obvodě. Já si myslím, že neprofesionální film by měl mít duši. Neprofesionální film nemusí být profesionální, ale měl by být upřímný. Srozumitelnost, stručnost a aktuálnost, to je důležitý. Pokud ten film vypadá opravdu jako z naší doby, ze současnosti, tak jsem hrozně šťastný. Ale když se podívám na film, který je z roku 23 a vypadá jako z roku 96, napadne mě otázka proč. A tady vlastně dneska možná při té konzultaci s ostatními se možná na to pokusíme společně odpovědět. Život je jen náhoda a jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý k moři dopluje a někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať neztrácí naději. Až uvidí v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté ryky vyletí nad mraky a pak porozumí. Je jak voda. Já jsem asi měla největší radost tady na Střekovské kameře z dokumentů mých kamarádů, přátel, třeba Honzy Kusky. Danuše Kubátová měla vynikající dokument, Alena Krejčová. A já si myslím, že úroveň přehlídky i díky předvýběru byla vynikající. Střekovská kamera zdraví Radku a Jardu. Neprofesionální film by měl vypadat profesionálně. Mě můj filmový guru, profesor Adler, vždycky učil, že když se věci, filmy dělají s láskou, tak jsou vždycky profesionální. Nejde o to udělat film profi po technické stránce, ale udělat ho lidsky a srdcem, dát do toho sebe. Hezký den vám přeju, hezké odpoledne, děkujeme, že jste přišli a dovolte mi, abych vám představila pana Jiřího Svobodu. Pan Jiří Svoboda je
grafik, spisovatel, cestovatel. Jiří, řekněte mi, řekněte nám, co jste ještě. Gabi řekl, že to stačí. To je těžko asi říct, jako na jedné straně jakoby žije trošičku z podstaty, kde se vlastně ta nejslavnější jména opakují, mají jako pořád nádherné filmy a pak vlastně dochází k takovému prolínání vlastně mladých tvůrců, kteří ale už zjevně mají nějaké jako filmové školení, že procházejí středníma školama, navíc dneska i na základních školách je spousta těch filmových kroužků. Takže vlastně dochází k tomu, že jakoby u těch mladších tvůrců je zřetelný posun ve znalosti technologií, ve znalosti, jako dejme tomu, i filmové řeči. No a pak tam jako zase často malinko chybějí ty příběhy. A ty velké příběhy zase mají jakoby ti letití amatéři, ale tam jako pochopitelně zase není to proškolení, jak ta technologie, ne všechny ty technologie jdou ďábelsky rychle kupředu. Takže tam je taková jako disproporce. Ale tak jako na každé přehlídce jsou tady prostě jako naprosto úžasné věci. Pak jsou věci, u kterých se člověk dobře zasněje, a pak jsou věci, které se dělaly pro radost těch tvůrců, a to k tomu taky patří. Středovská kamera zdraví Petra. Ahoj! Já myslím, že amatér v sobě nese větší míru zapálení, že by v tom měla být větší míra té energie, protože on to točí proto, že chce, že ho to baví, že má tu potřebu něco sdělit, zatímco ten profesionál by toto měl mít taky, a on zároveň nese ty výrobní termíny, finanční mantinely, blablabla, další věci. Přeci jenom je to víc jako továrna. Tady tohle vnímám jako jakýsi mnohem osobnější, výrazně osobnější kvas, který vede k tomu, aby se potkal s dalšími lidmi a aby jim to své sdělení vlastně předal. A jestli to bude do obecní kroniky, jestli to bude do rodinného kruhu, jestli to bude mezi partu nadšenců vláčkařů nebo letadlářů, je vlastně celkem jedno. Jo? Důležitá je ta energie, která se tím předá. Poděkuju porotě. I když jsem tam neseděla celou dobu, protože jsem tady měla práci, tak tuto porotu znám a vím, že byli perfektní. Ano, takže bychom jim určitě měli ještě jednou zatleskat. Ano, já bych ještě jenom dodala, protože Alenka tady děkovala všem, rozdávala ceny tady nám všem, ale já bych hlavně chtěla za sebe, ale myslím, že nemluvím jenom za sebe, ale chtěla bych poděkovat za celý ten organizační tým a prostě úplně za všechny. Děkujeme, Alenko, protože jsi skvělá ředitelka a bez tebe tady jako by to nebylo ono. Ty jsi to tady úplně poznesla, takže my ti moc děkujeme a doufám, že se tady shledáme ve stejné sestavě, možná i na stejném místě zase příští rok. Já vám děkuji.